Hezký den, tady Libor Balák, jenom velice krátce povídání nějaké. Tady jsem dneska natáčel, video o moři, o ztracené ponorce Titán. Něco hezkého, nehezkého jsem chtěl a uváděl povídání o bezpečnosti pod vodou, co všechno ti různí vynálezci svého času během 20. století, co museli řešit, co se tam vlastně, jaké úskalí technické musí ten konstruktér dotáhnout do konce, by ty řešení a ty nebezpečí prostě minimalizoval, aby ty řešení nabídly něco průchozího, nějaké průchozí řešení v případě krizí. Takže nachystal jsem takovýto díl, ten díl tady za chvilku nějakým způsobem poběží a chtěl jsem tam říct, že moc teda děkuju a teď musím si najít, komu mám všemu poděkovat, nějaký seznam těch lidí, kteří se podíleli teďka, aby tohle mohlo nějak fungovat, aby se to mohlo natočit. A různou měrou na mém vysílání, tak je to určitě velké poděkování Tomáš Pokorný, Martin Hájek a David Balák. Jako. Takže tady je určitě zmiňuju, protože teď prostě to je pro mě důležité, protože tady jsem vytáhl jako kulisu, jsem tady vytáhl prach, jsem ještě z toho úplně nedokázal setřít, ačkoliv ho mám úplně všude teda, tak starý model lodě jsem si vytáhnul, která má tady vzadu právě ten model a teď na to sahám, toho ponorného talíře, který měl Jacques Cousteau na své lodi Calypso. Tady vidíte ty okýnka, tady vidíte ty uši toho talíře, že je to hodně podobné, že to je hodně, hodně stejné. A tady ty talíře fungovaly ve dvojici u toho Jacques Cousteaua v případě, kdyby došlo k nějakému problému, tak jeden talíř byl schopen pomoci tomu druhému. Takže ten bezpečnostní prvek, který Jacques Cousteau prosazoval, tak tady byl. Jacques Cousteau prosazoval i bezpečnost potápěčů autonomních při autonomním ponoru. A dneska, když se potápíme s bombama někde pod vodu, tak to bereme jako samozřejmost. V určité době to samozřejmost nebyla, protože noční můrou všech ponorů potápěčů i těch ponorek bylo to spojení, to propojení toho člověka tím dlouhým lanem nebo dlouhým kabelem, v kterým byl vzduch, kterým byl telefon, protože se kdekoliv mohl o cokoliv zachytit, zasukovat a bylo zlé a bylo to neřešitelné, protože když dýcháte jenom přes ten kabel, on se vám zasukuje, říkáte dobrý, přeříznu to a vynořím se. No jo, přeříznete to, už vám tam letí voda, už to byl problém. V tom skafandru se nedalo dýchat, neměl autonomní zásobu vzduchu. Takže tam se řešily jo, podstatně jiné věci a vlastně tyhle záležitosti ani v dnešní době nejsme toho nějak ušetření. Jako ta technologie, čím je složitější, čím je tam víc věcí, tím se může někde něco stát a ten oceán je určitě záludnější v tom, že máte víc a víc nepořádku pod tou vodou, je tam víc lán, staré sítě a podobně. Takže je to svým způsobem nebezpečné prostředí. A co bych tady tím propojením, tím kanálem, mým s tou biologií, co bych tam vlastně řekl, že tady ty technologické věci svého času vlastně neřešili ani neřeší ta ponorka Titan, aby nezavadila o nějakou síť, aby nezavadila o nějaké lana. To je realita bez ohledu na to, vlastně, co se tam stalo, jaká je příčina ztráty té ponorky, ztráty jakože ztráta spojení s tou ponorkou. Ale ty živočichové podvodní tak mají vždycky jako
řešené tělo strašně ideálně. Já ty mořské živočichy a vodní živočichy strašně obdivuji, protože oni jsou schopni se třeba ty suchozemští, původně suchozemští tvorové se nadechnout bez problému v noci. Jako to tělo je udělané dost často tak, že on nemusí přesně vidět, a stačí mu na to třeba jenom hmat nebo další nějaké smysly, kdy to tělo je tak udělané, že může proplouvat i po tmě a po tom hmatu a proplouvá tím úskalím nejrůznějším různýma rostlinama, mořskýma chaluhama a tak dále a nikde se tam prostě běžně neuvázne. Jo, to tělo je prostě vymyšleno jako takové jakési torpédo, které trhá ty překážky, proplouvá těma překážkama. A takhle jako ta lidská technika není řešená. No a řekneme, že ta biotechnika takto řešená je. No a stejně těm živočichům to poslední dobou není moc platné, protože těch množství toho odpadu je takové, že prostě ty sítě a ty jednotlivé lana a podobně, tak prostě vytváří ty pasti na ty živočichy a co se děje v těch mořích, co se děje s tím odpadem, tak se mrkněte na nějaké povídání na videích, podívejte se na to, jak se různí záchranáři snaží tyhle věci těm zvířatům, co mají ty problémy, jak se snaží nějak pomoct. Takže to jsou takové jako docela zajímavé věci. Takže následný téma bude o titanu, o ztracené ponorce a něco kolem té obecně bezpečnosti toho potápění, něco o té autonomii potápěče jako člověka a něco o těch jednotlivých ponorkách, nemyslím ti ty vojenské, ale skutečně ty ponorky, které se potápí do pořádné hloubky, která je nevšední, která běží do několika kilometrů a o tom se budeme bavit v příštím díle. Mějte se krásně a ten by měl být asi za půl hodiny po tady této reklamě, by se dalo říct. Jo. Mějte se krásně, hezký den, těším se na vás. Zdravím, tady byl Libor Balák.